Já vás zdravím, zdravím všechny diváky a příznivce tohoto kanálu. Mé jméno je Sargi.cz a chtěl vás přivítat u hry Vikings Battle for Asgard. Tento dnešní gameplay se zaměří na tuhletu hru, která je typem něco podobného God of War, ale zároveň je to takový s ovládáním armády. Jak si můžete podívat, tak tady mám nějaký vojáky. Když tady to jsou spíš vesničení teda, ale normálně prostě je to udělané to, že masakrujete nepřátelskou armádu a k tomu, když osvobozujete tyto města, tak získáváte určitý počet vojáků, který vám pomáhá v bitvě. Já teda jsem teďka měl jít, musím jít odevzdat určitou věc z questu a nejsem si jistý, kde ji mám odevzdat, takže doufujeme, že je to. To možná bude ono. Ne. Jo, to je. Skarin, you've brought the Niflberg mead. To je ono. Takže a jdeme teda dál. Měli bychom si teda, co jsme tady ještě zapomněli? Take the Miller's lost cargo of good to To jsem dělal. Počkat, jak to? Ah, Skarin. Need a moment to spot the stomach my supply. Komu to mám teda dát? Jak už jsem se naučil nějaký komba, mohli jste si všimnit, že už jsem to teda rozděl nějak trošku dál. Je to z toho důvodu, že začátek je takovej nudnej. Začátek je trošku nudnej, ale jinak ta hra celkově potom, je to hodně o kombech, se mi zdá, protože opravdu jsem se tady rozjel, kolikrát tady měl i zpomalení záběry. Hele, tady bude prodej, za chvíli se to rozjede, teďka asi to nepůjde nějak. Tady mezi sebe fightujou, dobrý cápci. This is just harmless fun, Skye. Not the place to train. The arena is to the north. Tak, ale teď fakt už nevím, kam mám odevzdat tu blbost. Jsem zmatený víc a víc. Sam, prosím. Skarin, look outside Brighthelm. Tak, teď jsem totálně... Vy víte kde. Hele, tady možná. My goods! Oh, if the farmers started production again, I'll happily stock their wares. I'd be a fool not to with demand so high. Oh, luxus. Tady můžu to. Pod věci. Treasure chest map. Untreasure chest map. Koupíme si Throwing X. A fine blade. I've had my eye on that myself. Mind that blade, I've just sharpened it. Mind that blade, I've just sharpened it. Mind that blade, I've just sharpened it. That'll do you good. Healing potion. Protože healing potion není nikdy. Aha! Nemůžu vzít víc potionů, škoda. Chest. Pojďme si tady to vylepšení. Ale vrátíme se do hry. Hra je před... Jak jste si mohl všimnout, tak protože se to volá Přeská vesnice. Hra je převzatá částečně... Úplně je převzatá z Xbox 360. Tím pádem... u hry můžete... Protože bude kecat tam ten cápek. To je hrozný. No. Hra je teda úplně skoro převzatá... Vlastně úplně převzatá z Xbox 360. Tím pádem jsou některé ovládání tak trošku krkolomný. Občas se divíte, že prostě nějak to jde stuha nebo voják nedělá přesně to, co chcete, ale to nemusíte přijít takhle úplně. To se nemusí tak úplně hrotit, protože ve výsledku ta hra je úplně pecková. Tak se chci ještě omluvit za to, že jestli slyšíte přesně to, co si myslím, že slyšíte, a to je zase můj úžasný, krásný papoušek, který zase si rozhodl, že bude dneska křičet. Což já fakt nesnesu, nesnáším ho, je to kokot. A co můžu dělat, není můj. Sice můžu říkat, že je můj, ale ve skutečnosti není můj. Tak my se teda vydáme, protože tady máme najít obtained battle horn. Asi takže
asi máme udělat to, že jo. Takže tady máme získat bitevní roh a asi svolat armády. No tak proč ne, pojďme do toho. Ještě se teda asi mezi tím stavíme. Jo, si to markneme. Stavíme se v aréně. Protože arénu, tam máme nějaký penízky, takže si naučíme nový kombo. Aspoň vám ukážu základ, jak se tady bojuje. Protože teďka tady jsem to trošku vyvraždil. Jinak tady to funguje i s tím stylem, že ne vždy je dobrý vrhnout se do boje, kdy je tam takových 20 lidí. No, spíš 20 nepřátel. Prostě je to o tom, že vy musíte zhodnotit situaci a třeba se radši problížit okolo nepřítele a pustit vojáky a ty vám pomůžou v boji. Protože opravdu tady ta hra je udělaná tak, že nikdy nemůžete sám vyhrát souboj proti 20 lidem. Prostě na to nemáte, není na to tak rychle. Není to God of War, jak se ta hra jmenuje? Ježišmarja. Teď mi úplně vypadla ta hra. Tak to se obvolím, ale je to Darksider. Není to Darksider, není to God of War. Je to prostě taková... Prostě jako kdybyste vedli skutečnou bitvu. Ale tohle si naučíme. Fast Ravag je level 1. Aha. A je level 1, takže tím pádem tady ta hra bude pokračovat dál. Feras Chariot, The Hammer. Aha, takže budu muset jít ještě. Hell Fury. Tady toho bude víc. Bude vylepšení těch spelů, podle mě. Tak si naučíme tohleto. A to mám použít co přesně? Co? I have earned my place in Valhalla, warrior. Have you? Musím dát přes tlačítko myši a dát yes. To je blbost. Tak. Holdovat kvéčko. Použít to takhle. Je to rychlej výpad, kterým bodnu. You have done well, Viking. Now go. Crush some legion skulls. Crush some legion scum. Hra je dobře udělaná, takhle, když si to vezme. Jediné, co tomu chybí, co by tu hru úplně dokonale vylepšilo, by bylo rychlé cestování a větší mapa. Že jestli, protože se mi zdá, že ta mapa bude opravdu pokračovat, když se podíváte, tak jak jsem se rychle dostal sem, že jo. A teď byl jsem tady a v rychlosti, a teď se dostanu sem strašně rychle. Mně se zdá, že ta hra bude to, bude děsně krátká. Ale uvidíme. Když tak vám dotočím něco, že to bylo krátký. A jdeme dál. Jinak jsem se chtěl ještě zmínit o jedné věci. Doufám, že teda teďka, když jdeme tou cestou, to budu moct říct. Týká se to určitě, jste si všichni všimli, toho jednoho videa. Jak si o tom Siriusem. Měl jsem na takový krásný komentář od jednoho člověka. Chápu, že teda komenty, dobře, říkáte, co si myslíte. Chápu tě, že jsi to napsal, co si myslíš, dobře. Ale napiš tam aspoň teda, co bych měl na sebe změnit. A ne, že by se měl skončit, já nevím, na to rozhoduje plecka a jako nevím. Neudělal jsem tam nic rozumného, co to je za... Chtěl bych vědět teda, co jsem jako... Ty bláho, cože? Co tam bylo tak špatného na tom, že co jsem tam tak kazil, bych potřeboval vědět. Aha, Evadelo, cože tam to rychlý. To je hustý, jak vidíte ty kamba, jo. No opravdu umí se vyhýbat, ale tohle nějaký rychlý, až moc ten cápek. Vidíte, že takhle prostě tyhle komba jsou úžasný na to. Oh.
Tohle cápka se bojím, že neporazím. Protože mi zdá nějaký až moc silnej. Cože? On utíká! Cože? Teď jenom ještě přijít na to, jak se hází se Kerry se házejí Edgem. Jo! Cože? Luxus. Mhm. Lightstone of Swift Passage across the... Jo. To je teleport... Je tady rychlý cestování částečný. Je tady teleportační kámen, ale ten se mi zdá děsně na prd. Nevyužitelný. Dragon Rune Aquar. Už můžu používat ty věci. Mhm. Krimišky. Jo. Takže teoreticky už můžu používat ty věci, co přesně chci. Tak. A tohle jsem se přesně bál. Je tam moc lučišníků. Takže tam se nedostanu. Tady bude potřeba nějaká finta. A tam to vypadá na vyzbrojený válečníky. Tak, moment, tohle se... Your army is ready to fight your... Aha, my takhle zautočíme armádou. Luxus. Vidíte, prostě armáda přijde a zautočí, to je úžasný. Samozřejmě vy budete bojovat s ní. Jsou nějaký uvěznění lidičkové. Takže jdeme na to. Jdeme. Oh, těch tady je. Luxusní bitva. Ale pěkně drtěj ty mý vojáci. Aha, tady jich je ještě víc totiž. Oh, tak to jo. Schoďte je všechny! Tak pojďte. Osvobodíme pár lidí. Vidíte, to je právě ta naklikávačka z Xboxu. To právě, že já sice rád mám jenom na God of War nebo na konzolích, tady to moc rád ve hrách nemá. Jdeme na to. Bitva ještě neskončila. Takže umlátíme ty smrady jedny. My jsme je umlátili, to je luxus. A přichází další vlna, ne? Ještě tady jsem mohl jsem zapnout ještě jednu schopnost. Oh, liberated. Je osvobozen. Takže máme... Hele. Takže naše armáda získala tohleto. No to je úžasné. Prostě tahle hra bude sama o sobě hodně úžasná. Tady. Takže já vám doporučuji, pokud tuhle hru chcete si zahrát, tak na Steamu je teďka za 4 €, možná už teďka za méně. To se bál, co to bylo? Teďka už možná za víc, protože byla ve slevě. Scarring. My men fear what lies within those caves.
Even under my command they will not pass. You must find a way to the other side and lower this drawbridge. Bojíš se prostě, srabe. Takže já se s váma teda loučím, děkuju, že jste mě sledovali. Doufám, že už konečně jsem se vám vzal nějaký trošku vtipnější, že už konečně jsem to nějak neskazil. A doufám, že příště se budete i na můj gameplay těšit. Takže odbírejte, lajkujte, komentujte a někdy zase příště. Čau, čau.